No ne, hlavně ať nesekne toho, co je tam opřený od toho. Teď já jí tam měl zahrát, pět nám spadla. Zavolej na ně. Jak jsi na bosti? To už nestíhne. Ale stíhne. To je ještě na dlouho. My se modlíme, tak jako ta sekiru, mají malou sekiru na takový. No, ale to musíš sekat. No, tak je vení. No, to je, ona je moc na široko. A už to jde? Hej, oni měli sundat. Na kolik, na kolik, na kolik. Prejezdí. No, to je pivo. Takže pivo si musím dát já. Slyšíš, proč to nemohli trefit? Po ty dvě zpěvy, co měli z boho. Tak to nedovolilo. Ale to by byli ti slyšení, že jsi nezahral, pes nám spadla. To je červotočová, to se brání ze země, ukradný hajnem.